Takže dneska je 24. prosince, je štědrý den. Jsem na rybách, jako už po několik let za sebou. Nejdříve jsem se rozhodl, že budu chytat tlouště, jenže je zvýšený průtok, předevčírem pršelo, voda se zvedla, jsem tady v proudnějším úseku, zkouším ty tlouště, zatím nic, tak se přesunu na další místo. A mám ještě druhý prut hevičko, tak pak zkusím kapra, ale nevím. Dost to teče, je to přikalený. A světe, div se! Ryba je na prutě. Prošel jsem už několik míst, tlouště už jsem zavrhnul, ty vůbec nebrali. Teď už chytám spíš kapry. Myslel jsem si nejdřív, že to je cejn. No on tam je asi kapřík. Na dva červy s půlkou burizonu. Nebude to žádnej velký, ale je 24. Pojď, teď se s ním jako rozbláznil, celou dobu tady čekáš, až si tu kameru navlíknu a teď budeš dělat nějaký ofuky. Pojď, hochu. Je to kapřík, nízoučkej, ale krasavec. No, počkej, pečku, už to takhle. Na krajičku, no vidíš, je to venku. Tak pojď, vánoční. Přeci si dá spovet na štědrý den. Hop, a je tam. Tak nástra zůstane stejná, zkusíme to znova ještě. Tak jeden prut už jsem začal balit, s tím jsem musel hodit ho na zem, protože na druhý jsem měl záběr. Je tam ryba nějaká. Jdeš? Ještě mě to zamotej, co tam leží na zemi. Představte si, ona to je snad plotice. Měl jsem tam na tom damblesku slunečnici v kroužku a ona to je parádní plotice. Není to kapr, jak jsem si nejdřív myslel. Už se chystám, že popojedu ještě na jedno místo, protože už se šeří. Nevím ani kolik je hodin, ale plotička je to krásná. Je teda luxusní. Šup, ahoj. Vidíš? Se mnou se ti nic nestane. Tak jsem se honem přesunul na jiné místo. Jsem pod jezem. Tady vím, že kapři tady jsou nahusto, jsou tady nasazeny. Minulý týden brali prostě krásně. A tak schválně jsem chtěl vidět, jestli to bude brát i dneska, protože tam nahoře o dva jezy vejš, to bylo takový slabší. Jsem se honem přesunul sem, ale už sluníčko zašlo, tak nevím, jestli vůbec záběr udělám, světlo jsem si ani nebral. A musím taky domů. Dárky teda balit nemusím, to je jediný štěstí. Takže na tomhle místě už jsem žádný záběr nedostal. Jak je zvýšený průtok, tak tady se voda hodně točí, je tady spousta nečistot, se chytá na vlasec. A to předchozí místo bylo teda lepší. No nic, štědrý večer je tady, tak mažu domů.